Já bych chtěl doporučit novinku z běžecké literatury, je to knížka Ještě jeden maraton od Luboše Brabce. Luboš je výborný sportovní novinář a taky vynikající běžec. Pár let s běháním skoro přestal a v téhle knížce vypráví mimo jiné to, jak se k němu vracel. A chtěl bych doporučit všem lidem, kteří běhají nebo kteří se na to chystají, určitě vás to bude bavit.